Já jsem si program Kybernetika robotika vybral, protože nabízí širokou škálu zajímavých předmětů, od programování přes systémy měření až po automatické řízení. Projekt, kterému se věnuji, je zaměřen na nový koncept křídla, kterému se říká morfující křídlo. Jedná se o křídlo, které dokáže plynule měnit svoji geometrii bez standardních řídících ploch. Díky tomu dokáže křídlo optimalizovat svůj tvar v závislosti na letovém režimu. Morfující křídlo má oproti standardním křídlům vyšší účinnost a tím pádem nabídne i nižší spotřebu. A pro vojenské aplikace se oceňuje jeho schopnost snížit radiolokační podpis letadla právě díky čistotě profilu a absenci řídících ploch. Během svého studia jsem měl možnost spolupracovat s firmami, jako je Porsche Engineering, Honeywell nebo Eaton, kde jsme řešili různé praktické problémy v průmyslu. Co já oceňuji a líbí se mi na Filipově práci je, že ten jeho projekt názorně ukazuje, jak absolventi našeho oboru, kybernetika a robotika, nějakých těch počítačů, když to tak řeknu, jsou schopní posunout úplně jiný, nesouvisející technický obor výrazně dál. V tomto případě je to letectví a letecký konstrukce a troufám si říct, že tenhle projekt a Filipova práce posunula celý tento obor daleko dál, než jsou schopní v současné chvíli třeba specialisté čistě z tohoto oboru.